Takže čau lidi, jmenuji se Bárky, dneska tu budeme natáčet znova Mafia Definitive Edition a dneska tu budeme mít misi Dobrou chuť a jenom vám chci říct, že ta série se blíží ke konci, je to smutný, ale ten se jsem započítal a pokud víte, kolik má misí Mafie, pokud to nevíte, jich 20, tak v 10. díle bude konec. Teď máme 7. díl, takže se nám to hodně blíží. A budeme natáčet Mafii 2 potom. Pak možná, nevím, 3 bych možná i natočil, ale to se mi moc nechce. Takže tak, pojďme si chvilinku užít poslední poslední díl z Mafie. Dobrou chuť. Ahoj, Tome. Zdravím, šéfe, jak se máte? Dobře, že jsi tu. Prosím, šéfe. Jedu k Pepemu na oběd. Karlo volal, že je mu špatně. Můžeš řídit? Jasně, šéfe. Výborně. Mám hlad jako vlk. Ok. Jedem. Máš sebou železo? Jo. Myslíte, že bude potřeba? No, víš, jak to chodí. Poslední dobou je s Morelem nějaký klip. Tak jsem z toho možná jen trochu nervózní. No. Tak uvidíme. No je do Pepe... Pepo... Ne, Pepeho restaurace. Tak jak jdou kšefty, Tome? Vy víte, jak to je. Je to dobrý. Ano, to vím, procházím záznamy den co den, ale od té jisté chvíle. Vím, že Kápo musí mluvit se svými lidmi přímo, aniž by mu do toho někdo další strkal nos. Rád bych se tam dostal v jednom kuse, Tome. Dobře. Trochu jsem se zamyslel. Já taky. Okay. Myslím, že teď prostě jednáme s lepší sortou lidí. A mně se líbí jednat se všema těma hlavounama, co uplázíme. Cokoliv je lepší, než když se člověk musel během prohibice honit za kořálkou. Tohle je teprve začátek, Tome. Mám velké plány. A spousta lidí z nich bude mít užitek. To rád slyším. Jo. No tak, Jdeme tady do pepotného restaurace, tady jsou fuzilé. Tak. Ještě nám to řekne Samiry, nebo jen ticho, asi jo. Ale musíš mít radost. Trochu si odpočinout od Paulího a jeho zběsilých plánů. Rozhodně si líp popovídám. To vám musím nechat. To je mi jasné. Ale já sám a Pauli? Pořád jsme dost semknutý. Prožili jsme toho spolu hrozně moc. Jo, to mi povíde. Ano. Hrozně moc jsme s tím zažili. Se samým a Paulí. Tak. Můžeme říct, že se pomalu blížíme. No! Když to byly švestky! Pardon, ale se pane Savojary, tak jsme tady u Pepomeo. Výborně. Kdybych věděl, že to bude vypadat takhle, odřídil bych se to sám. Moje chyba, pardon. Jo. Na tohle se těším už celý týden. Počkej, až tady ochutnáš kasata, Tome. Tak jo. Ještě víno? Hej, další víno, prosím, a rychle. Tohle víno si zamilujete, je to... Done Salieri. Vítejte, příteli můj, vítejte. Rád tě vidím, Pepe. Ano, tak honem, náš host dorazil. Co máš dnes v nabídce? Má matka by byla poctěna, kdybyste zkusili její caponátu. Excellent, bravo, bravo. Molto bene. Dovolte mi přisunout vám židli, ano. Posaďte se, prosím. A k pití Chianti. Tohle jsem si šetřil pro vás. Bene. Ano, bene. Prosím. Jsem rád, že se nasuchu, Tome. Sára mě opustí, když toho nenechám.
Já vím. Ona vám to řekla? Ne. Já jí k tomu přeměl. Cože? Opilci jsou leda bílí, Tome. Nerad bych, abys udělal nějakou nevratnou chybu. Pro vás a pro vás. A Pepe, jako vždy to je mistrovské dílo. Molto grazie, Don Salieri. Chvála od takového gurmána mě naplňuje radostí. Kdybys věděl, co jsem měl k večeři, tak bys mě gurmánem nenazýval. A sakra. A do prděle. Zemi! Ne, oni zabili Peponeho. To jsou hajdlové! Do prděle. Co je to, sakra? Hajzel, mohl mě nechat dopít víno? Přesně. Hej, Salieri! Vylez ven, ať to máme rychle za sebou! Vykuř ho ven, Joe. Joe? Joe! To hajzlu, bacha! To prdele. Ty vole. Tak předním vchodem to nepůjde. Můžete chodit? Ne, dost rychle. Pěkně ty hochy přepadneme. Já je tu zabavím a ty to zatím obejdi a vlezím dozadu. Určitě, šéfe. Všechny je odprav, Tome. Dneska se nikdo z nich nevrátí domů. Dobře, šéfe. Dejte pozor. Tome. Hlavně to vyřeďte rychle. Dobře. Tome, zapepeo. Sipu. Tak jdeme, pojď, to je první. Kam tu bude spíhan? Cipni, ten má to má, dobře. Tak to nemám, to má. Ok, tady máme náboje. Jedno náboje máme. Musíš nežde lékař. To nám to bylo jasný spíš na to. Pojď, to je tady. Malý dáreček! Tomuhle říkám kuráž. Teď jsi mi zachránil prdel, Tome. Musíme jet, šéfe. Každou chvíli tu budou cajti. Jen musím popadnout dech. Odvezu vás zpátky do baru. Ne, do baru ne. Jedeme za Karlem. Ten hajzel dobře věděl, kam dneska jedu a hodil se marot. Ušel to na vás. Na nás, Tome. Mohl jsi tam umřít stejně jako já. Jo, já vím, šéfe. Karlo žije s nějakou paničkou v Holbrooku. Tak teď se omlouvám, ale neslyšeli jste to, něco prostě lagulo.
Žádně na to, Tome. Každá minuta, co Karlo ještě dýchá, mě vytáčí do běla. Jasně, šéfe. Nemůžu uvěřit, že se mi ty svině odvážily hrábnout na auto. Ten... Musel to být Karlo, ne? Jeho tatík se pracil s Morelem hned, co jsme začali. Jablko zjevně nepadá daleko od stromu, co? Na jeho pohřbu jsem sazel. Na pohřbu synáčka se budu smát. Chudák jeho máma je vdova, Tome, a on ji teď zařídil úplnou samotku až do smrti. A co z toho bude mít? Pár chechtáků na fet a rozlapnutej ksicht. Přesně. Ty vole. Ale víš ty co? Já jsem za to rád. Vážně rád. Můžu provrtat další krysu. A konečně vstoupíme s Morelem do války. Dneska pohár trpělivosti přetekl. Rozhodně to tak vypadá. Ty vole, Karlo! Člověk ho vezme k sobě. Přijme ho do rodiny a projeví mu respekt. A takhle, takhle se mu odvděčí. Jestli má prsty v tomhle, co dalšího jim napráskal? Co je s tebou, že řídíš jako debil? Počkej, to řekni. Teď dělej. Okej. Tak ty vole, Karlo! Byl jsi s náma v minulý misi. Teď chcípneš, pičo. Tam mám zrovna kouku hlavou. Tudy? Šéfe, neměl bych jít radši první? Karlo na nás může čekat. Ne, Tome, chci, aby první i poslední, co ten šmej to vidí, byl můj křech. To Karlo. Co to kurva? Zasraná prodejná svině. Radši se strašla. Funus, budeš mít se zavřenou rakví. Ty vole. V pořádku, šéfe? Jo. Jen jsem se spočil. Musím popadnout těch. Ty vole, Karlo. Pane bože, ten je kurva rychlej. Nenech ho utéct. Nenechám. To je jedno. Tak to se. Kam ty? Ježi, to je. Pomoc! Pomozte mi někdo! Vrať se, Karlo! Moment. Chtějí mě zabít! Co děláš? Ještě jsme spolu neskončili! Cipně. Tome, prosím, vysvětlím ti to! Tak mluv! Mě to vysvětli, vole. Rozmysli si to, Tome, prosím! Nerozmysli. Nech mě promluvit se šéfem, všechno mu vysvětlím! Nevysvětlíš. To prděle! To prdala, já jsem. Ty nutili mě k tomu. Chcípnu, pičo. Zmrde. Je naživu? To nevím jistě. Ty vole, Salieri. Teď už to jistě víme. Ty vole, Salieri. Jako? Zdar, Sergio, jak to nesekáš latinu. Jasně. Kdo to je? Počkat. Není to Gordy? Jo, je. Ahoj, Gordy, jak se máš, kámo? Skoro jsem tě nepoznal. Co proved? Já. Tvrdil jsi, že máš nějaký problémy v docích, ne? Jo, ale nic, s čím bych si neporadil. No, já se trochu poptal kolem. Tenhle hajzl plánoval stávku. A ty nejsou pro biznis nic dobrýho, víš? Pokud je tedy nesvoláš sám. Přesně. Takže jsem se rozhodl, že odbory potřebují změnu vedení. Souhlasíš? Samozřejmě. Výborně. Tak a co to? Druhá věc. Proto jsem tady. Salieri je furt naživu. Zatraceně! Co se stalo? To zatím nevím.
Lidi, co jsme tam poslali, jsou mrtví a podnik je nádry. Přestaň fňukat, snažíme si tu povídat. A co ten šváb Karl? Když jsme ho našli, měl hlavu rozšlápnutou jak meloun. Nic podobného jsem neviděl. Salieri mu zřejmě došlo, že to byla krysa. Sakra, v tomhle nemůžu pořádně myslet. Toho bude válka. Říkal jsem, aby zdržel hubu. Ryb Gordy. A ve válce jsme od chvíle, co jsme zabili Peponeho. Jen to bude na očích. Co chceš, abych dělal? Vyřiď si pochůzky. Řekni všem chlapům, ať mají oči na stopkách. Dobře, pošlu to ven. Hele. Hlavně se drž. Při zemi, bratříčku. Napodobně. Done Morello. Let's go, kam. Ale podle mě tohle byla jako nejrychleji dokončená mise. A další mise je... Jaká? OK, počkáme si, proč ne? Dlouho jsme to nečekali. Pojď. Už to tam bude. Já chci další misi. Já chci dát... Všechno nejlepší! No ne, ne. Kámo, 1935. Tohle je teprve začátek něčeho velkýho. Myslíš? Chtěj tě nahoře. Hned tam zajdu. Tohle je válka, Tome. Ode dneška jsme ve válce. To je třetí svět, to je válka mezi Donem jak se jmenuje? Don Salieri a Donem Morellem. Čau! Tím jsem žádný potíže neviděl. Ty vodo, jak je to tady na ty housle a v tom je ten Thompson, to je dobrý. Uj, kámo, jsme ve válce. Jak se tam dostanu? Čau. Ty máš Toma, jo? Tak to budeš mít kamarád. Doufám, že sekáš latin. Neseka. Salieri. Jsem tady. Tak jsem tady! Chlapy máme na místě. Výborně. Takže po něm konečně jdeme? Brzy. Nejdřív ho ale musíme oslabit. Morello má policajty, politiky a dokonce i pár soudců. Nemůžeme je všechny přeplatit, tak je postrašíme, aby Morella sami hodili přes palubu. Stačí odpravit správného pitomce a zbytek si uvědomí, že držet partu s Morellem škodí zdraví. První ve frontě na futrál je tenhle šmejt? Gelot. Ne, ne, ne. Pořád ho žere smrt toho kluka, takže ten se k Morellovi zády neotočí. Kriste, teď nám dává zabrat od 32. Nechte mě ho vyřídit, šéfe. Proč myslíš, že jsi tady? Jiný už to všechno vymyslel. Radní chce s velkou pompou oslavit svoje narozeniny na parníku. Ve fakt velkým stylu chlást ženský ohňostroj. Taky chce přednést řeč novinářům. Jak to má zajištěný? Klasika, jen pár jeho chlapů s pistolema. Nikdo jiný nehne ani prstem, aby tohohle šmejda ochránil. Tak fajn. Vetřu se na tu party a ustřeli mu hlavu. Tak se zase uklidni. Gilot je křivák, ale není blbej. Jeho lidi budou všechny hosty kontrolovat. Bouchačku neproneseš. Takže co? Hodit přes palubu, ať se utopí? Nehraj si na chytráka, samozřejmě ho budeš muset odstřelit. Až se dostaneš na palubu, běž napříč. Máme pod palcem uklízeče, který na hajzlíku schoval revolver. A pak už si jenom... Počkáš. Vmísíš se do davu a dokud se neobjeví Geloty, budeš nenápadný. Počkej, než začne tu svoji řeč. A teprve pak mu pošli jednu mezi oči. Chceme to provést veřejně, aby se o tom mluvilo. Jasně. Ale jak se dostanu zpátky na břeh? Na tom už v docích pracují sam s Paulím. Podrobnosti ti už řeknou sami, tak potom za nima zajdi. Tak fajn. Geloty to má za sebou, šéfe. Po dnešku už ho nebudete muset řešit. O tom nepochybuji, Tome. Buona fortuna, Tome. Buona fortuna. Jdeme odprásknout Gilotyho, kámo. Jdeme. Dostan se do doku. Jdeme na to. Jdeme odprásknout radního. Myslím, že Giloty je radní. Jdeme prostě na dva, to je jedno. Uah.
prostě jsme ve válce tady. Tohle není sran... Počkej, jsi až prdel. Musím se tudy. Co to za pi... To je jedno. Tak, jdeme. Jdeme do garáže. Chci zjít nějakou pořádnou káru. Pojď. Nemůžu? Jaha, můžu. No. Oh my god. An excerpt from a presidential... Kámo. Ty vole. Pokovali jsme jako největší inteligenti. Let's go. Prosím o pozornost, přátelé. Všechny vás necháme na ruky, ale musíme vidět super nějaký dejtuko. Nejlepší rodina ve městě. Pro mě bez chyby. Prosím, že se chystá i ohňostroj? Co? Nevypadáš zrovna jako někdo z pozvánku. Mám svoje známí. Jen v jiných kruzích. Tak já ti povím, co jsem nachystal. Mám tam námořníka, co na tom parníku dělá. Trochu se praštil do hlavy. Ale hadry má neposkvrně. Díky. Jdu ho najít. Bude určitě ani jeden hajzl. Tak. Bude na hajzl ten hajzl. A já jsem dobrý. Ty hajzl. No nevím, jestli zrovna se praštil do hlavy. Nevím. Tak to jsem neviděl. Tak, jdeme. Tudy. Pojď. Já věděl, že si jednou najdeš slušnej dům. Nezapomeň, musíš být v klidu, až budete už od břehu, běž si pro zbraň. Správce jich zašel na záchodě. Jasně. Pak vylez na střechu, počkej na Gilotyho proslov a až domluví, provrtej ho. A jak se dostanu pryč? Pauli půjčil člun. Na konci proslovu spustí ohňostroj. Až se rozjede, připlujeme. Tak jo. Fuj. Brácho. Netuším, kde je, ale že si dávám na čas. Máš se za samem? Jo, aha. Myslím si, že to, když mám nic. Hlavně, abyste tam byli včas. Žádný strach. Půjde to jako po másle. Sekne ti to, Tome. Díky. Jestli ty hadry nesprasíš, jsi ten novej? Nech si je. Že jsi zdal ale na čas. Okej. Jdeme. Myslíš, že to zvládne? Život krovuhne Gilotyho je jasný. Ale jestli se dostane z lodi, bez strážného anděla těžko. Žádnýho anděla nepotřebuje. Má nás dva. No právě! No právě, mám vás dva. Tak pojď. Já se teď omlouvám, já jsem si zase... Zapomněl prostě mikrofon, tady zase dá, takže já se moc zase omlouvám, se mi to stalo jednou. Myslím, že i právě když se natáčel s Fifi, tak se mi to stalo, takže já se moc omlouvám. No Tome! Ty, už to máš hotový? Ne.
Jo, zrovna jsem chtěl šurovat hajzly. Pár hostů si stěžovalo. Ty chceš dobrovolně čistit hajzly? To je fuk. Tamhle máš hadr projet všechny paluby. Ok. Jsou nějaký enemies. Tak, jdeme. Nemůžu skočit, no. R.I.P. Neznám tě od někud? Ne, to si nemyslím. Přísahal bych, že tě znám. Nebyl jsi v odborech? Je mi líto, já nejsem místní. Přesně, já nejsem místní, já jsem ze Sicílie, teda co? Já nejsem ze Sicílie vůbec, já jsem... Člověk si ani neuvědomí, jak to město smrdí, dokonce. Přesně, smrdí. Tenhle chlap ale musí mít známosti. Neviděl jsi někdy správce? To ne, ale kdybych si měl vsadit, najdeš ho zlitýho ve strojovně. Okej. Ty stroje. No nekecej, že fakt. Aha. Pojď, jdeme. Hajzlu. Pane bože, to je hnus. Pojď. Nekecej. Jseš píčus. Jsi o tom? Tommy, že jo. Ten kvér jsem schoval na hajzlu na zádi. Prostřední paluba. Kde přesně? Opatrovejš. Přímo nad náma. Klíč je tamhle na stole. Ty jsi ale tak hodnej, kámo. Nemůžu tomu uvěřit, že chceš tak hodně. Ještě jednou mi řekneš jménem a budou tě pohodávat ryby. Jasný? Jo, jasný. Tak, jsi hodný. Jdeme. Vyvedni si zbraň. Jdu si pro ně, kámo. Tady se musím dostanout. Pojďme nahoru. A jdeme si vzít. Oh my gosh, to vypadá dobře, jako pod heaven. Pojďme sem a pojďme. Už vím, ty patříš Salierimu. A co s tím jako budeš dělat? No, tak pro začátek ti rozbiju hubu. Tak chci kůže. Tak se předveď. Pojď, teď se předveď. Ty vole. Amatére. Počkej. Pojď, muž přes palubu! Zbavili jsme se těla. Útočně. Vyzvení si hajte. Vraní, kámo. No tak. Kde kurva jsi? Tak jak se takhle malé, jo. Jdeme odstřelit Gilotyho a pak poslední mi, a teďkonc poslední mise v tomhle dílu. Pak bude 8., 9., 10. a pak bude konec. Let's go. Kde tady ho odpravíme, ne? Jo, hele, tamhle odpravíme. Jdeme ho odstřelit. Let's go. Jsem nervózní. Ale přesto bych rád to udělal. Pro dobro. Oh my gosh. Dělám to pro dobro rodiny. Čau, čore, doufám, že se bavíš. Dokud je otevřený bar, pane radní. Jasný, dej si jednoho na mě. Rád vás tu vidím. Tommy. Je to tak. Děkuji vám všem, děkuji a vítejte na mé malé oslavě, jo. Tak, byla to krušná doba.
Před 3 lety nás opustil můj drahý syn Billy. Nevinný pěšec ve vražedné válce gangů. Oběť choroby, zvané organizovaný zločin. Od té chvíle žijí jen proto, abych tuhle chorobu vymítil. Dnes bych rád oslavil 2 věci. Mé 50. narozeniny a lepší zítřky pro Lost Heaven. Vyženeme zločince z našeho města. Ať se utopí jako... Ok, necháme ten jeho prosluv a pak ho mám odstřelit. Děkuji vám. Děkuji vám všem. A nyní ohňostroj. Teď chci. Ohňostroj a pak ho odstřelíme. Cipni! Let's go, jdeme. Pryč. Pomalu! To nepůjde! Topí! Tady nevidím vůbec nic! Nebo si jedna slepo asi. Topí! Ty vole, já nesim mu! Já si chci jim od jedno! Tam jsi nezabiju. Už. Cipně, to prdele, já nemám náboje. Do prdele. Prdele. Poslední. To je sejmu. Ty vole. Tome. Hýl. Tak, dobrý, pojď. Což je ano, já tomu nevěřím, že jsem přišel, ale... Měl jsem to. Počkej, dej se, jsem toho tolika. Serious right now. Tam je kobra. A máš to spočítaný. Okej, už máme Toma. Ty vole! Nechám tě. Aha! Já můj jsou dávno dole. Tak
prdele, oni mě zabijou! Měl mi trochu pomoc, Pauli! Ty vole, pojď už! Cipni už, yes! Pojď, dělej! Dělej! Rychle, dělej, pryč! Sejmite je, pojď! Ty vole, let's go! Tolik pokusů to trvalo, let's go! Doufám, že se vám tohle video líbilo a v příštím díle budeme mít misi. Mise bude? Jaká, prosím tě? Já chci misi! Mise je? Pozor, uvidíme, co je další mise. Bastard se štěstím, takže dejte like, odběr zvoneček a čus!